Jsou byty, kde vás jako první zajímá, jakou mají kuchyň. A pak jsou byty, kde je mnohem důležitější podívat se z okna. A přesně jeden takový vám dnes ukážu. Jsme v Bárové ulici v Teplicích a právě v této lokalitě se neobjevují byty zrovna každý den. A právě místo je podle mě hlavní důvod, proč tahle nabídka stojí za pozornost. Dům je nově zateplený a samotný byt najdeme ve 4. nadzemním podlaží. Výtah tu není, takže s tím je potřeba počítat. Na druhou stranu, právě nahoře začíná jedna z nejsilnějších stránek celého bytu. Výhled na Teplice a Krušné hory je podle mě přesně ten moment, kdy tenhle byt začne dávat smysl úplně jinak. A právě tady podle mě dobře vidíte, proč se u tohohle bytu nechci bavit jen o tom, co je za vstupními dveřmi. Byt můžete předělat prakticky celý. Jeho místo v Teplicích už ale měnit nemusíte. Jestli hledáte dokonale hotový byt bez práce, tenhle pro vás pravděpodobně nebude. Jestli ale chcete větší 3+1 v zajímavé části Teplic a chcete si ho udělat opravdu podle sebe, pak bych se sem přijel podívat. Protože interiér můžete změnit skoro celý. Teplice z první řady vám ale žádná rekonstrukce nepřidá.